Do knihy rekordov sa možno už čoskoro zapíše aj 21-ročný muž, ktorý je práve teraz na ceste z Prahy do Bratislavy. Tak skoro ho v našom hlavnom meste ale nečakajte. On k nám totiž cestuje na kancelárskej stoličke. A pretože s ňou nemôže použiť diaľnicu, niektoré horské úseky ho budú stáť určite veľa potu. Židloběžec se rozhodl překonat vzdálenost zhruba 350 km na této speciálně upravené kancelářské židli. Na kancelářské židli děláme většinou věci, které nás moc nebaví, že na nich pracujeme, tak já jsem na ní chtěl dokázat něco zábavného. Trasu zvolil židloběžec tak, aby na ní mohl potkat co nejvíce přátel a hlavně se musel vyhnout dálnici, což jej místy zavedlo do pořádného terénu. Po celou dobu jízdy o židloběžce pečuje doprovodný vůz. Denně najedou přes 30 kilometrů. Aby měl tatranky, aby měl banány, aby prostě, když se mu něco rozbije, tak aby my jsme mu to pomohli opravit. Radši jsem v tom autě, než na tom křesle. Do cíle své cesty Bratislavy by chtěl židloběžec dorazit nejpozději začátkem října a křeslo pak hodlá vydražit v aukci. Pro televizi Joj Bedřich Prokop. Víkendové letecké preteky v Amerike sprevádzajú nešťastia. Len včera sme vás informovali o tragédii počas leteckej show, keď sa lietadlo zrútilo priamo na divákov. O niekoľko hodín spadol ďalší stroj.